Nejvyšší pár Stardance, herečka Ivana Chýlková a tanečník Jan Tománek. Ten byl poslední dva ročníky porotcem. Sice žádné zkušenosti nemám, ale Jituška Asterová, moje kamarádka, mi asi v 18 letech řekla, když začali studovat domů, že jsem jako nebývale pohybově nadaná. Tak já jsem si říkala, to bude Honzíček koukat, jakou chytnul partnerku. Takže jsem pochopila, že jsem několik desetiletí žila v totálním bludu, ale šťastně. Ale to je jako, na tom je výborný, Ivanko, že to vy si vyhodnotíte sama. No ano, protože mi to nejde tak, ano, jak jsem očekávala. Ano. I letos tančí sportovci olympionici. Vedle snowboardistky Evy Adamčikové za Svobodna Samkové i vodní slalomář Vavřinec Hradilek. Pomáhá ten sport. No, my když nejdou nějaký takový ty základní kroky, tak si řekneme, že na to kašlem a začneme zvedat nebo lítat, a protože Káďu to baví a mě to právě taky strašně baví. Tím se tak jako uklidňujem. 21-letá herečka Daria Pavlovičová je nejmladší ženou v historii soutěže a první, která se narodila po roce 2000. Tečka. Dá se říct, co pro vás je nejnáročnější, co jste musela překonat nejvíc? To, že se musím pořád rovnat. No a hlavně to, že se nesmíš bát ve zvračkách, že jo? No, já jsem se trošku těšil na to, že Darie lehunká, že byl lítat vzduchem, že takhle se tam budu házet a tak. A poprvé jsme udělali zvračku a ona začala křičet, že se bojí. Druhý přímý přenos v sobotu 21. října bude jubilejním s tým dílem Stardance, který ČT odvysílá. Chybět nebude ani benefiční večer. Charitativní večer jsme vymysleli před 5 lety. Převzali ho od nás všechny zahraniční televize, včetně mateřské BBC. A za těch 5 let jsme vybrali celkem 76 milionů korun. Peníze půjdou i letos na podporu centra Paraple, které pomáhá lidem ochrnutým po poškození míchy. Pavla Sedliská, Česká televize.